Reprezentant Denis Tomeš a další hráč s bohatými zkušenostmi ze Slávie Praha Čeněk Zuna jsou kmenovými hráči Bolevce a mají velký podíl na tom, že se plzeňský klub už několik sezon drží mezi českou halovou elitou. Hned o prvním víkendu nového ročníku se utkali s pozemkáři, které oba moc dobře znají, hokejisty v bílo-červeném. Zuna s Tomešem předvedli své umění hned na začátku zápasu, kdy rozjeli rychlou akci, na jejímž konci uklidil míč k tyči teprve 17-letý útočník Jáchym Baxa. Brankář Svoboda měl v úvodu nečekaně hodně práce, musel vyběhnout třeba proti šanci bolevecké třináctky. Čeněk Zuna se uplatnil i na vlastní brankové čáře, když při trestném rohu Slávie hokejkou odklonil střelu kapitána sešívaných Patrika Dubiny. Slávistům vyšla standardní situace až na začátku druhé čtvrtiny. Nejlepší střelec minulé halové sezony Jan Urbanec nekompromisně rozvolnil síť a vyrovnání na 1-1 zahájil rychlý obrat favorita. Martin Plachý se dostal do kruhu, hbitě si míček připravil ke střele a proti technickému zakončení máchla vyrážečka brankáře Sedláčka na prázdno. A když se po dlouhém tečovaném pasu od Dubiny dostal k dorážce 15-letý člen pozemkářské dynastie Thomsů František a zvedl míček pod víko, vedla Slávia 3-1 a zdálo se, že po úvodním vítězství 9-0 nad slovenskou Račou zapíše další vysokou výhru. Chyba lávky. Bolevec se totiž ještě před přestávkou vrátil na dostřel krásnou akcí, do které se zapojilo všech pět hráčů v poli. Slávisté nestíhali a Jáchym Baxa snížil na 2-3. A po vystřídání dostal pochvalu i od trenéra Bolevce Čeňka Zuny staršího. On se tam odrazil nějak balón, tak jsem to zkusil nějak vystřelit na bránu a vyšlo to. Doteď netuším, jak to tam propadlo, ale jsem strašně šťastný, že to tam prošlo. Trenér Slávie Miroslav Ludvík během poločasové přestávky ukazoval svým hráčům, jak hrát lépe do obrany a v útoku zlomit soupeře a slávisté si dokázali vytvořit šance. Jenže po přihrávce Tomse skončila střela Martina Plachého i sám její autor vedle brány v ochranné síti. A ruku k dílu přiložil i brankář Sedláček, když vyrazil střelu Františka Tomse a pak s klidem zasáhli i při několika rozích Slávie. Občas přitom zahrozil i Bolevec. Po Zunově přihrávce pálil Denis Tomeš, ale trefil jen střídajícího brankáře sešívaných Jakuba Papírka. Ale na začátku poslední desetiminutovky už Plzeňané vyrovnali z trestného rohu. Proti střele Zuny skvěle zasáhl obránce Hanus, ale s dorážkou kapitána Lukáše Bicka už nic nezmohl ani on. A v utkání outsidera s favoritem to bylo 3-3. Slávii ale spasil Martin Plachý, ke kterému dostal míček Štěpán Šmíd a 20-letý střelec juniorské reprezentace 5 minut před koncem vrátil Slávii vedení. No tak já jsem to prostě dostal, ani jsem se nekouknul popravdě na golmana, kde je kasa, prostě jsem zavřel oči, vystřelil jsem tam, padlo to tam, takže pro tým samozřejmě úleva a já mám velkou radost, že jsem mohl pomoct. Slávisté měli proti Bolevci nakonec 2 dvougólové střelce. Plachému se přidal František Toms, který v závěru ještě potvrdil 3 body pro Pražany gólem na konečných 5-3. Po závěrečném hvizdu ale mezi slávisty žádné velké nadšení nevládlo. Naopak měli pro soupeře slova uznání. Byly tam momenty, kdy to bylo lepší, kdy horší. Naštěstí převládli ty, který byl lepší a padlo nám to tam, i když soupeř za mě měl dneska vyhrát. Podle mě jsme tam šli s tím, že jsme soupeře podcenili, což je samozřejmě chyba, ale oklepali jsme se z toho, ale celkově ten zápas nebyl prostě adekvátní tomu, že nemáme tu herní praxi ještě natrénovanou. Bolevec je po úvodním víkendu a porážkách od Bohemians a Slávie bez bodu. Hlavně výkon proti sešívaným, ale jeho hráče hodně povzbudil. Tak rozhodně jsme to nečekali, ale do toho zápasu jsme šli na 100% už od začátku. Z začátku jsme na ně prostě vlítli a fungovalo to. A bohužel nakonec to nevyšlo. No. Určitě to je do dalších zápasů hodně pozitivní, že dokážeme hrát takhle vyrovnané zápasy, ale liga je dlouhá a uvidíme, jak to půjde.